Ahoj všem, vítejte na kanále Vaření s Jenčou, dneska je středa a my si uděláme dneska zapečené brambory s mletým masem a sýrem. A na naše zapečené brambory s mletým masem a sýrem budeme potřebovat zhruba 1,5 kg až 2 kg vařených brambor ve slupce. Máme tady 0,5 kg hovězího, olej na smažení, 150 ml smetany, 2 vajíčka, máme tady lžičku papriky, lžičku a půl soli a půl lžičku pepře namleté. A pak tady máme 100 gramů sýra, 45%, a máme tady 150 gramů uzeného sýra. Tak, my jako první si nakrájíme brambory třeba. Tak a jdeme krájet brambory. Vememe si uvařené, oloupané brambory, hlavně vychladlé. Nakrájíme si je na takové malé kousky. Tak. Hezky si je nakrájíme. Tak. My zapečený těstoviny a brambory máme teda strašně moc rádi. U nás ve vodě. Samozřejmě až po rýži a těstovinách. Tak, a tak to budeme krájet, dokud všechny bramborky nenakrájíme. Tak, brambory máme hezky nakrájené na malé kostičky a teď si je dáme na stranu a dáme se do restování mletého masa. Tak, rozpálili jsme si na pánvi olej, dáme si na něj mletý maso. Tak. Přidáme sůl, pepř a papriku. A hezky porestujeme. Olej dáváme jenom trošičku, že maso nám něco pustí, když je hovězí. Tak, pomícháme. A hezky porestujeme. Nedáváme moc soli, to můžete klidně i ubrat, pokud solíte ještě méně, protože sice brambory nemáme osolené, nebudeme ani kořenit vajíčko a smetanu, jelikož tam máme 2 druhy sýra. A ty jsou dost slané. A máme okořeněné i maso. Není potřeba ještě solit nebo kořenit dále. Tak a masičko se hezky orestujeme. Tak, mleté maso máme hezky orestované. Vypneme si plotinku. A dáme si stranou a jdeme dál. Tak, já se omlouvám, trošku se mi u masa zamlžil displej. Tak, teď si rozklepneme 2 vajíčka. Hezky si je rozšleháme. Máme rozšlehané, přidáme si smetanu. Tak, dáme stranou, vezmeme si hlubší pekáček, je to pekáč na kuře, tak dáme si do něj trochu brambor, polystýlku si uděláme, tak aby jsme zakryli dno, tak ještě přidáme trošku. Máme hezky zakryté všude dno. Já toto jídlo miluju.
A když uděláte šťouchané brambory místo toho vařený brambor. Tak, teď si vezmeme mleté maso. A dáme si ho na brambory. Hezky rozprostřeme. Vezmeme si sýr Ajdám 45 nebo Goudu, dáme na to sýr. A trošku zalejeme naší směsí. Tak. A teď zase poklademe brambory. Tak. Jenom tak lehce. Zbytek masa. On to spadlo ze sběračky. Dáme zbytek sýra. A jdeme o 45. Zaléme zbytkem naší směsi vajíčka se smetanou. Tak. A navrch dáme zase brambory. Se tam hezky rozházíme. Pardon, teď jsem zase bouchala do objektivu, to se mi stává docela dost často. Tak, poslední bramburka. A na závěr si dáme uzený sýr. Posypeme si to hezky celé. Mezi tím, co tady dělám, hezky tyhle brambory připravuju s mletým masem a sýrem, tak jsem si dala předehřát roubu na 180 stupňů. Budeme péct zhruba 30 minut, tím, že máme všechno vařené, takže opravdu potřebujeme zapéct jenom vajíčko se smetanou a sýr. Tak. Tak. A takto připravené brambory s mletým masem, sýrem si dáme do předehřáté trouby na 180 stupňů a budeme péct zhruba 30 minut maximálně. Tak, naše brambůrky zapečený s mletým masem a se sýrem jsme pekli přesně 30 minut při 180 stupních a teď se nadáme a ochutnáme. Tak a tady máme finále, naše zapečené brambory s mletým masem a se sýrem jsou hotové. Já vám přeju zbytek krásné středy, dávejte na sebe pozor a budu se na vás opět těšit v neděli. Mějte se hezky, ahoj.